ještě můžu ještě poslední dotaz. Vlastně, když tam bereme potom v těch dalších období, třeba u toho YT, jsme brali potom průměr z toho XT, nebo z toho období. Není lepší tam používat potom, když známe ty hodnoty pro to daný období tam dále? Ale vy je v tom období T neznáte. Aha. Když byste to dělal jakoby krokově, step by step.